Ahoj všichni a vítejte u vlogmasu číslo 7. Už mě nejde ukazovat rukou, jaký to je díl. A doufám, že to je 7. Ale jo, dneska je 7., takže 7. No, dneska, co budu dělat, to vám ještě neprozradím, ale já jsem se teď probudila, nebo teď, já jsem se zbudila v 6 ráno. Kvůli ještě posunu a všemu. A já si stojím před oknem a je to strašně krásný probudit se do tohle. Já teda vím, že pro vás už to asi krásně úplně není, protože jste jako na to zvyklí, ale já ne. Tak vám tady jenom rychle chci ukázat, jak to tak. A jde úplně zima a co? Nevím. Jsem z toho taková docela, mám z toho docela radost. No, já si jdu dát nějakou snídani. A no. Já jsem dneska v Liberci a pojedu do Prahy kvůli něčemu, to uvidíte. No. A tak, a nevím, mám takovou docela fajn náladu. A už se těším na víkend. Jako ne, že by se mi do školy nechtělo, protože tam fakt dlouho nebyla teď. No, no, 2 týdny jsem tam nebyla. Koukněte na to. My tady máme fakt hodně na sněží, no, je to strašně pěkný. No, moje rychlá snídaně, to snad ani nestojí za to ukazovat, jak jsem to rychle namazala. Protože já za půl hodiny přijede brácha a musíme jet, takže já musím fakt rychle, protože jsem ještě nic neudělala. Celý ráno jsem byla na počítači, upravovala jsem videa a dělala jsem dnešní vlog. Tak a protože je dneska 7., tak bych si měla dát pěkně dobrotu. A ona je totiž tady nahoře. A já teda jsem se jako ještě nějaký nevědla. Třeba 6., 5. a tak, ale tak to je jedno. A co tam je? Nejoblíbenější hned první den, co vám to ukazuju na kameru. A měla jdu si dát hned a dala jsem si korektor, dala jsem si pudr a řasenku a balzám na pusu, to je všechno. A nechci se moc malovat, ale protože mi to přijde jako teď zbytečný nějak, po té dovolence jsem se vrátila, tak se mi vůbec nechce a vůbec jako mě to nevadí, že chodím nenamalovaná, ale já vím, že to stejně vždycky dlouho nevydržím, protože pak jo, tak teď ještě bronz, ještě tvářenku, ještě a jsem zase úplně tam, kde jsem začínala, ale takhle mi to vyhovuje teď a hlavně to zabere strašně málo času a mám tady divně ofinu. Teda patku, nebo co to mám. Abych vám to tady vysvětlila. Tak dneska moje mamka má promoce, což vlastně znamená, když uděláte jako vejšku, tak dostanete diplom, že jste to zvládli a tak. No, takže mamka to dneska má. Takže proto jsme tady dneska. Abych vám to jako vysvětlila trochu. No, tak se těším a jsem hlavně hrozně zvědavá. A nikdy jsme na ničem takovým nebyli. A všichni tady mají kytky a my jsme prostě žádnou nevzali. My jsme úplně jsme trapáci. A tady jsme v nějakém kostele. No tak už to bude začínat, tak tam jdem. Nevím, jak mě vidíte, ale mám tady miminko. Pozdrav. Moc se ti na to netváří. Tak už jsme tady v restauraci. A jsou tady úplně všichni od mamky z rodiny, slavíme a i kamarádi. A je tady třeba Domča, kterou nevím, jestli znáte, někdy jsem o ní určitě mluvila, ale známe se tak od narození skoro. Skoro od narození. Ještě mamka dokonce tady udělala koláčky. Ale oni plavou v šampaňském. A mám tady domácí limošku. Jsme v restauraci Barbar a mám tady úplně, vypadá to hrozně hezky, nějaký domácí pasta s sušenýma rajčatama. Já úplně nejvíc na světě miluji sušený rajčata, takže se na to těším. Já jsem se vám pár hodin neozvala, já jsem byla jenom fakt jako na rodinný a tak kamarádský sešlosti. A je tady se mnou i Domča, jak už jste ji viděli.
A konečně jsem doma po dovolení, takže jsem strašně ráda. A půjdu za chvíli točit video, až všichni odjedou. Musím natočit video, který uvidíte možná už jakoby dneska pro vás, protože doufám, že ho ještě dneska stihnu sestříhat. No tak budou to tipy na vánoční dárky, takže se na to za chvíli vrhnu. A tady jsem si dala ten adventní kalendář, tak ho tam budu takhle mít. No tak já jsem akorát dotočila video. Tady jsem ještě měla takhle rozsvíceno. A byly to teda ty tipy na vánoční dárky, už to mám dotočený a půjdu asi ho hned sestříhat, abyste ho zítra teda měli. Tak jsem dodělala to video a konečně ho už nahrávám na YouTube a zítra ho tady budete mít, což jsem hrozně ráda, že jsem to stihla a teď ještě koukám na jedno video. Vím, že bych měla uklízet pokoj a taky bych měla stříhat tenhle vlog, ale mě hrozně zajímalo tady to video. Nebo jakoby. Je to, já teda upřímně na Selassieho moc nekoukám, ani vidíte, že ho neodebírám, ale tady to video mě hrozně zaujalo, protože je to vlastně vyjádření na to, na tu dnešní YouTube scénu, že v dnešní době si každý chce dát, hlavně aby to mělo 10 minut, abych to mohla dát hodně reklam. Jako neříkám, že já tam ty reklamy nedávám, ale rozhodně nedělám videa za tím účelem, abych tam měla 10 minut. Třeba tady na vlozích jako vůbec, tady to video mělo 9 minut 30 vteřin, 9 minut 50 vteřin, mi to fakt jedno, ale mě, nevím, fakt se mi jako ten jeho názor líbí, když jsem teda na začátku ještě, tak na to video koukám a potom se s váma budu muset rozločit, musím si to ještě vlastně umýt vlasy. A hlavně prostě se stříhat tohle video. Tak já už bych se teda dneska pro tenhle vlog s váma chtěla rozloučit. Uvidíme se zase zítra. Já jdu rychle vlog se stříhat, jdu do sprchy, uklidit pokoj a jdu spát, protože jsem unavená, je 8:30. Takže půjdu spát. Doufám, že se vám dnešní vlog líbil, těším se na vás zase zítra, strašně mě to baví, doufám, že to baví i vás. Mějte se krásně, krásnou noc a papa.